velká výhoda. Na druhou stranu Novotný má kombinaci, kterou asi nemůže zahodit. Těch 20 velkých blindů on klidně pustí do hry. Trávníček ho re-raisenul na 26,5 tisíce, zkoumá, jak na tom Novotný je. Zahazují oba blindy, tedy Vácha s Melicharem. No a Novotný má dvě možnosti, buď to kolno, anebo nahlásit další re-raise. Volí tu opatrnější. Pouze dorovnal a bude tak být mimo pozici rád s trávničkem i po flopu, na kterém ho ale netrefuje žádná karta a je tak klidně možné, že trávničkovi bude stačit sadit k tomu, aby celý pot sebral. Samozřejmě z pohledu trávnička jediná karta, která ho aktuálně poráží a která by mohla znamenat nebezpečí, je ten král, ale podle všeho to vypadá, že trávniček vsadí a případného krále rozhodně Novotnému věřit nebude. Ale tak už to bývá s tím středním pánem. Jenže nevsadil. Nevsadil a možná chyba. Protože Novotnému dorazila flash draw, na kterou vsadil všechno, co má za čarou 95 tisíc. Ale pořád je lepší trávníček se dvěma osmičkami. 95 tisíc. Se dvěma osmičkami je zatím ve vedení. On samozřejmě neví, jaké karty drží Novotný. Může se pouze domnívat a ta klabová devítka, která přidává Novotnému flash draw a tím pádem i další auty, vidíte sami, že má 34% šanci, že liverová karta ho udrží v turnaji. Tak ta nová devítka mu výrazně pomáhá. Naopak trávnička by mohla zpomalit a jestli by něco dorovnal na flopu, tak na to jednu už ne. Jenže těch 100 tisíc je pro trávnička hodně. On má nějakých 350. A přece jenom, kdyby prohrál, tak by najednou spadnul v té bilanci a nechce riskovat. A tak podbere Novotný, má něco přes 160 tisíc.